Nazdárek, dneska jsme v Praze v Ruzyni, jsme tady s Kristýnou a s Rozárkou a podíváme se na to, jak se k psovi správně chovat před závodem nebo před tréninkem a po závodě. Tak jdeme na to. No a protože nejsme odborníci na to, jak to z pejsky chodí, jak by to hlavně mělo chodit správně, tak jsme se přišli zeptat odborníků, kteří to dělají dnes a denně, aby nám ukázali, jak na to. Jsme tady v Centru fyzioterapie zvířat Physiodog Academy a věnovat se nám bude Katka Plačková. Tak na ní jdeme ťuknout. Čau Ves. Ahoj, Šimone. Čau Katko. Ahoj, vítám tě. Čau, díky. Ahoj. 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 Tak já bych vám teď představil Katku Plačkovou, to je velký zvíře přes fyzioterapii zvířat, to se dokonce i rýmuje. A Katka nejenže dělá fyzioterapii zvířat, ale ukáže nám, jak psa správně rozehřát před výkonem, jak ho namasírovat a v neposlední řadě, jak správně udělat stretching po výkonu. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Tak co mám dělat předtím, než vyběhnu? Tak určitě je potřeba v první řadě rozcvička. Svaly jsou vystydlí, takže je potřeba svaly rozcvičit. Ideální je, většina lidí si myslí, balónek házím 5 minut, 10 minut sprintem. To je samozřejmě tak akorát cesta si psa utavit a fyzicky vyčerpat. Lepší je připnout psa na vodítko, 5-10 minut volnou chůzí, kde měníte tempo. Chviličku pomalý, chviličku rychlý. Pak si psa třeba odložíš, popojdeš 20-30 metrů, dáš mu ke mně 1-2 sprinty, nějaký otočky doprava, doleva a v podstatě můžete jít ke startu. A máš nějaký cviky, co by mi pomohly? Pár minut, maximálně 5, než vyběhnete, můžete toho pejska ještě namasírovat. Není to žádná věda, jsou to v podstatě rychlý, dynamický tahy po svalech, po těch největších nasvalených skupinách, to znamená, bude to lopatka, bude to paže, budou to zádový svaly, svaly hrudníku a samozřejmě hýždě stehna. A v podstatě stylem, jako kdyby vám byla zima, můžete ty svaly rozmasírovat. Takže rychlé, dynamické, ale krátké, 2 až 5 minut podle velikosti psa. A pak rovnou na start. Kromě těch bočních v uvozovkách svalů, které se týkají hrudních a pánevních končetin, je u psů, kteří tahají v postroji, hrozně důležitý, abyste připravili na výkon jak svaly podél páteře, tak samozřejmě i prsní svaly, na který se velice často zapomíná, ale je to velmi, velmi důležitá součást toho pohybového aparátu a bývá u těch kanikrosových písků hodně přetížená. Tak, tahy táhnete vlastně v podstatě až na konec hrudního koše. Na začátku až na konec bříšku se vyhnete. Podél páteře neděláme žádné nárazové pohyby. No a tady se to týká jenom toho hmatu tření. Pokud má pejsek hodně volné kůže na zádech, můžete si tu kůži podržet a jet v podstatě kolmo od páteře, kde se snažíte ten tlak vždycky vyvíjet větší od páteře a zpátky už jenom ruku přesouvám. No, takže jako by to vypadalo takto, akorát, že plynulejší pohyb je tento. Jo, tím nebudeme tomu psovi tolik trhat s tou kůží. Takže jsme teď doběhli, už se chystáme na to vydýchání. Tak co bychom tak měli dělat? Já bych začala asi tím, co byste dělat neměli vůči tomu psovi. Co jsem měla možnost vidět je, že spousta lidí projde cílem a okamžitě padne na zem, protože už další krok nemůžou udělat a vlastně dlouho vydýchávají a pes tam kolem nich stojí a vlastně kouká. A to zastavení není úplně dobré, protože ty svaly stuhnou. Takže buď to, pokud už opravdu víme, že potřebujeme vydýchat v cíli my lidi, tak potřebujete psovoda, který si psa vezme, připne ho na vodítko a půjde s ním volnou chůzí se vydýchat, takzvaně vychodit. Druhá rada je, nenechávejte, ale je okamžitě po doběhu protahovat, protože zase pořád to stejný dokola, ten pes se potřebuje sklidnit, ten pohybový aparát se potřebuje sklidnit, trošičku vychladnout, maličko snížit tep a teprve potom je potřeba protahovat. Takže po doběhu vychodit zase 5-10 minut volnou chůzí, tady už nestřídáme tempo, volně chodíme, bez tahu ideálně. Znamená, sundejte postroj, dejte obojek. No a po těch 10 minutách vyhození a uklidnění se můžeme protáhnout. Příprava psa před výkonem je velmi důležitá součást tréninku a závodu.
Věnujte se jí pravidelně, aby se pro vás i vašeho čtyřnožce stala samozřejmostí. Před výkonem psa nejprve rozehřejte střídáním chůze a běhu. Na závěr můžete zařadit několik triků. Těsně před startem můžete ještě pár minut věnovat takzvané dynamické sportovní masáži. Hned po doběhu nezastavujte, ale vychoďte sebe i svého čtyřnohého atleta. V dalším videu se podíváme na mimořádně důležitou část sportovního tréninku, kterou je stretching.